Taková dívka, vole. Hej, nerozbíte to. Co tam ne? To jsou pasy, no. Pojď, otevřu kapotu. To je úplně... Leporelo, vole, to. Ty máš piči, vole. Pojďte si to nechal. To je zvolku! A počkej, do toho si skočíme ještě, ne? Hovody ruku. Dej do toho baseballkou, Petře. No nádrž je. Bolí, že? Ne? No, už jste ho, vole, spičili. Kurva, aj auto je spičený. Offside. Dobře, Andrej, no. Počkej, já jdu za rádem nahoru. Je to poskákat. Se proboříte. Se proboříte, vole. Poskákejte. Jsi spocenej, vole. Bunda dur, spocená. Hej, tak já můžu točit asi pořád, jako. To tam píše... Pachánka, no. Potáhnout gatě. Frajeří. Práš poská. Dobrý, ale ty tu baseballku úplně zastupuješ. To se nesmí. Ty piču, to je kyselina, vole. Ale hovno. To je ti, vole. Já mu piču, to je kyselina, ne snad. Co tam dělá kyselina? To je do to je voda do odstřikovačů. Pičo, brzdová kapalina, ty blbe, vole. Není kyselina, ty blbe. Není. Ty bys ale kyselina v tom. Ale zasmrádlo to pěkně, jak na to. Počkej, pojď to zamřít tady to. Pojď. Upevni to trošku, baseballku. Ne. Hej, to se mělo vydělat. Hej, ty kokos. Tak to mohlo být naprosto. Hej, ty Rade, to ne, to se nemělo tady to dělat. Ale, teď co, jim jde o to, aby se to nevysypalo. Můjší baseballka v piči. No, ta je teda. A je to férová. Férově, vole, rozbít. Já. První rána kapitána. Pojďme, zezadu to ještě není rozbít. To máš kurva tu, vole, to není. Už mi to baseballku ještě? Ne, to nepálíš. Proč ne, vole? Držíš už, Tak plaz hodíš dovnitř. Dovnitř, ne? Ale jo, dovnitř, volám. Sedačky nebo tak, volám. Nevolám. Počkej. To nedáš, vole. Jo. A to začalo normální.